Takže poprosím všechny účastníky konference, aby se dostavili na sál, kteří tady ještě nejsou. Pro ty, kteří už tady jste, bych vám rád popřál dobré ráno. Myslím, že počasí se nám nakonec povedlo, takže z toho bude vypadá hezký den. Rád bych vás všechny moc přivítal na dnešní konferenci Kam kráčí telekomunikační sítě. Rád bych vám všem poděkoval, protože ačkoliv minule jsem říkal, že už se snad nemáme kam posunout, tak letošní ročník je opravdu rekordní. Máme přes 561 účastníků, což je o 120 lidí víc, než nás tady bylo minulý rok. V souvislosti s tímto vysokým počtem bych jsem vás i poprosil o shovívavost, když někde budete muset na něco čekat, protože opravdu kapacitu jsme navyšovali dvakrát. Na poslední chvíli jsme se rozhodli, že všichni, kteří o to stojí a nechávali si registraci na poslední dny, tak jim umožníme vstup na konferenci. Máme tentokrát pět hlavních partnerů, už tradičně je to společnost Sitel, společnost UPC Business, společnost ISP Aliance, společnost Ericsson a nově přibyl Dial Telecom. Dále na celém tomto podlaží v předsálí jsou rozmístěné stánky i vzadu u toho schodiště, kde je celkem 48 výstavních stánků a 48 partnerů konference. Tradičně většina z vás už to zná, ale ty, kdo jsou tady poprvé, na krku máte visačku, z jedné strany visačky je program konference, dále tam máte stravenku, tu bych poprosil nestratit, aby vám potom dal oběd. Každý máte buď oranžový nebo zelený proužek označenou výsačku. Většinou jsme to v minulých ročnících nějakým způsobem nerespektovali ty odchody, ale tentokrát bych opravdu poprosil, abyste respektovali ty časy, které tam máte, protože odstravovat 550 nebo 560 lidí v průběhu hodiny a půl je opravdu nadlidský úkol i pro tak velký hotel, jako je tento. Takže ty, co mají zelený lísteček, mají oběd od 12.45 do 13.15, ty oranžový, ty nevidím. Ty, co nebudou obědvat přes oběd, máme pro ně připravený bohatý program. To znamená, například hlavní partner konference, společnost Sitel, si připravila tak jako minulý rok praktickou ukázku. Tentokrát se praktická ukázka bude týkat měření teploty pomocí optických vláken. A těsně před obědem vás budeme informovat podle počasí, kde přímo ta praktická ukázka se bude odehrávat. Rovněž jako minulý rok, minulý rok v Plzni, jsme pro vás připravili soutěž, která bude probíhat rovněž v průběhu oběda až do té doby, dokud bude z vaší strany zájem. A to je soutěž ve svařování optických vláken. Máte možnost si tam poměřit svoje síly. Pamatuju si, že v Plzni se zúčastnilo přes 50 účastníků této soutěže. Rozdíly v rychlosti byly 10 až 15 minut, takže ta šikovnost těch jednotlivých techniků je různá. Tak, co se týká připojení, bez hesla, kam kráčí telekomunikační sítě, KKTS-2017, to je Wi-Fi určená pro vás. Snažíme se služby nebo ty věci, které nabízíme, neustále zlepšovat, takže novinkou pro letošní ročník je bilaterální meeting.
služba bilaterální meeting jsou v podstatě schůzky, které jste si při registraci mohli objednat. A mohli jste si objednat s kým domluvit si schůzku s ostatními účastníky konference. Takže kdo tuto službu využil, nebo by ještě chtěl nějakým způsobem využít, má možnost si tam domluvit schůzku. Ty jednání budou v salonkách na konci tohoto podlaží v tom salonku zhruba o 14 hodin. Po tu dobu, dokud prostě bude zájem. Tak, večerní program, rocková party na uvítanou, welcome drink, opět večerní program se zase týká všech těch, vy víte, kdo si to objednal, je vás přes 350 na večer nebo 360, máte tam zelený, teda fialový proužek na ruku, takže týká se to těch účastníků, který mají fialový proužek a je pro ně připravený welcome drink, retro stanoviště, nově máme herní konzolu s 3D zobrazováním, stolní fotbálky, tradiční koloběžky a kolonožky, to už jsme si měli možnost vyzkoušet na Slovensku, jasné. A k tanci, jak poslechu, nám bude hrát živá hudba z kapela X-Cover. Tak, to jsou věci, které se týkaly technických věcí. Ale přestože jsem zvyklý tlacovat pod tlakem a většinou na poslední chvíli, cestou ze Šumavy na hotel v Olomouci se mě najednou zmocnil strach, že a v průběhu večera, že je to snad poprvé, kdy mě nenapadná žádná hlubší myšlenka, kterou bych okořenil tuto úvodní řeč. Ano, nabízelo se shrnutí události posledních týdnů, personální změny na ministerstvu průmyslu a obchodu, které mnohým z vás potvrdili pravdivost horčení o božích mínech. Nabízelo se také zhodnocení včerejšího workshopu. Bohužel jsem na něj včera nedorazil včas. Ale pořád jsem měl pocit, že to není to správné povídání pro dnešní den. Proto jsem se nakonec rozhodl věnovat pár vět minulosti, současnosti a budoucnosti lokálních poskytovatelů internetu. Když jsme se s většinou z vás před 10 lety potkávali na konferenci poprvé, na Rábí, potom v Sušici, na Srní, většina přednášek a stánků vystavovatelů se týkala bezdrátových technologií. Rovněž tato konference nesla název Kam kráčí bezdrátové sítě. ISP, který měl v té době 2 až 3 tisíce uživatelů, patřil k těm většiným, k těm úspěšným, ke kterým ty ostatní zhlíželi s náležitým respektem. O optice jsme se bavili jako o něčem, bez čeho se v budoucnu pravděpodobně neobejdeme. Ale jen hrstka z vás v té době měla reálné zkušenosti s výstavbou a s provozováním takovýchto sítí. V současnosti ty nejúspěšnější z vás počítají své zákazníky v desítkách tisíc. A ISP ze 2000 uživateli patří spíš k těm menším. Většina z vás zvládá postavit optickou síť, zvládá její provoz a tam, kde to dává ekonomický smysl, tyto sítě postupně staví, nebo už dávno postavila. Kromě internetu se nezbytnou součástí nabídek i těch nejmenších ISP staly například televizní služby. A pro budoucnost je jasné, že v lokalitách, kde to dává ekonomický smysl, je z důvodu provozních nákladů, spokojenosti zákazníka a reálného nedostatku techniků jediným řešením postupné zavádění optických sítí. Optické sítě jsou v podstatě nemovitost, která pokud je kvalitně postavená, tak všichni, včetně celostátních operátorů, si ji raději pronajmou a využijí, řešili starosti s výstavbou a provozem sítě vlastní. Takže jednou, až bude například Vodafone mít celostátní kampaň na své služby v pevné síti, tak vy můžete mít radost místo starostí. A tím bych ukončil své úvodní slovo a poprosil bych Jakuba Rejska, jestli nám chce něco říct.
mikrofon. Do čeho to máme říct? Už ti nesou. Já jsem prosil Mílu, kdyby si nebyl jistý obsahem své úvodní řeči, že mi má podat mikrofon a já bych něco řekl. A jednak jsem jeho řeč poslouchal a připadalo mi, že to vlastně všechno obsah. A potom vůbec nebyla krátká, já bych chtěl dát spát tomu programu, tak poprosím Štěpána Beneše a jeho kolegu Michala Davida, jestli je SPD Aliance, ať přijde, víme se prezentace a chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste přišli a popřát, aby jsme si to dneska užili a dozvěděli se něco nového a užitečného.